Nazdar stavitelé! Zdravím vás u dalšího dílu Stavitelé v akci. Dneska to bude trošku jiné. Nebude to o staviteloch, ale spíš pro stavitele. Pojďme na to. Firma tady z Olomouce. Mají tady nějaké Volva. Tady vidíme drtiče, třídiče, v kterých jsou zase motory Volvo. No a to hlavní se odehrává tady ve výrobní hale. Mrkneme na to. But even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. Já to vezmu pěkně z vrchu, ať vidíte na celou tu výrobní halu. Tady v levé části probíhá výroba čepů, opraví, soustružení. Tady další, vidím tady nějaké výlisky, CNCčka, další věci. No a to hlavní se odehrává v zadní části. Tam probíhá výroba příslušenství, lopat a dalších věcí na stavební stroje. Něco k samotné akci nám řekne majitel, jednatel, všechno v jedné osobě, Jirka Kamarád. Jirko, pojď na to. Tak zdravím všechny, hlavně příznivce značky Volvo a celkově stavební techniky. Rozhodli jsme se tady s kamošema dneska uspořádat takovou akci. Vlastně na základě toho, že jsme se spojili dvě právnické osoby, firma Rubber Steel Construction a firma Čikl Šebeček Technology, a vzniká právě dneškem nová firma pod názvem Monster Protect Construction SRO. Tato firma se bude zabývat vlastně kompletním sortimentem výroby příslušenství na stavební techniku, s tím, že jsem si teda ještě vymyslel takový mini projekt, kde vlastně budeme takzvaně tunit hlavně Volvo, kde budeme dělat nerezové věci, karbonové věci a prostě všechno možné, co si kdo vymyslí. Dar. V podstatě celý ten projekt vznikl z toho, že jsme nadšenci do značky Volvo a chceme našim zákazníkům za tu důvěru, co nám vlastně dali za ty roky, co se pohybujeme na trhu, je to teda od roku 2016. Za tu důvěru vlastně jim chceme nabídnout něco nového, co tady ještě není na trhu. To znamená zejména komplexní službu. Komplexní službu tím myslím od pneumatiky až po drtičku, třídičku, drapáky, co máme zastoupení firmou Dehako, vydrcovací nůžky, hydraulické kladiva, výrobu a repasy příslušenství, jako jsou žice, lopaty, drapáky všeho typu, všeho druhu. Hlavnou doménou by teda mělo být takzvaně i speciální výroba. Speciální výroba, to znamená prototypální výroba, takže kdo si co vymyslíte, vyrobíme na zakázku, zhodnotíme, jestli je to možný vyrobit, není možný vyrobit. Víceméně je možný vyrobit všechno, ale zhodnotíme to po stránce technické, aby to fungovalo na první dobrou, aby ten prototyp jsme neodlazovali nějaký měsíc, dva a nějak nepředělávali. Jo, to už se teďka děje v tuto chvíli, pár takových prototypů jsme udělali, jsou na první dobrou plně funkční, protože máme i projektovou kancelář, kde máme vlastně kluky, co dělají v SolidWorksu, kreslí všechny ty návrhy a máme konstruktéra, který to všechno počítá tak, aby to fungovalo, aby materiály byly dostatečně tlustý, aby sváry byly tak, jak mají být, aby to prostě fungovalo jako celek už na první dobrou. Takže se hrozně těšíme, až vám tohle můžeme všechno ukázat, nabídnout a dneškem vlastně tady uděláme takovou maličkou ukázku toho, co vás čeká do budoucna a nemine, protože my se toho nepustíme a věřím, že budeme úplně nejlepší. Jedna z těch hlavních částí tady té akce se odehrává tady. Jo, tady už jsou v té zadní části, kde probíhá výroba, oprava těch lžic, příslušenství. Tady je vidět opravovaná lžice na bagr. Jo, je vidět, že chlapi prostě vyřízli té lopaty, to se bude upravovat. Mám to tady tak vystužené, aby to prostě drželo tvar.
Toto se mně hodně líbí, tady ty výpalky Monster Protect. To je vlastně logo té společnosti. Tady obrovská lopata na nakladač, na štěpku, na komodity a další takové věci. Jo, tady šlo vidět, že bylo rozdrbané tady ta část, takže to chlapi uřízli, navařili tam nový díl. Tady zase takové provizorní výstojí, aby to při té opravě prostě drželo tvar tak, jak má, aby se to nějak neskrutilo, nedeformovalo. Jo, lžica je vidět, že už má něco za sebou, takže nějaké praskliny, vyvařené, opravené, původní lakování, opískované, takže je to v podstatě vyčištěné na to surové železo a připravené k další úpravě. Svařování těch lžic tady probíhá růčo, žádný robot. Člověk, když to sleduje, tak to je prostě nádherná práce. Já samozřejmě nejsou žádný profi svářič, ale to je nádhera. Tady navařené výstojí, dásně na zuby. Kolega tady ovařuje, svařuje, opíná k lopaty. Tady je zase vidět, jak už bylo u té první lopaty, co je tady vzadu, tak nějaké provizorní výstojí, aby to drželo tvar, jak má. Tady prostě ty sváry, to je nádhera. Ta lžice vypadá, že něco vydrží. Chlapi tady mají připravené na paletách vlastně ty jednotlivé díly na tu lžicu. Takže tady vidím dno, jeden bok, druhý bok, tady přede mnou jsou ty boční výstojí, tady spodní pláty. Jo, všechno je to popsané, takže každý ví, kde to má být. Polotovar se dá říct lžice, kde už jsou tady vyvařené boky, dno, probíhá navařování dalších částí. Jo, tady vlastně pak bude spodek, zuby nebo břit, nahoře bude upínák. Chlapi teďka zrovna svačí, takže jsem toho využil. Natočím to tady pěkně zblízky. Vzadu vidím ten polotovar. Tady kolega upravuje uložení čepů, na to mrknem za chvilku. Tady před námi už je vlastně hotová lžica. Monster Protect už je navařený. To logo to vypadá hodně drsně. Na kraji má lopata výstojí, aby se to samozřejmě hned nevydřelo. Toto je lopata s břitem. Ten břit přesahuje samozřejmě šířku lopaty. Jo, taky, aby se ta stěna nezedřela, aby to chvilku vydrželo. Viděl jsem, že Tady upnutí na bakr nebo na rychlou upínák. A je vlastně připravená povrchové úpravy k lakování a na finále. Tady máme krásnou zubatku. Ta je dělaná ještě trošku jinak. Zuby zase trčí a jak kdyby ven přes tu stěnu nějaké 2 cm. Jirka mě tady ukazoval, mají zuby z Ameriky. Šuměl jsem, tady ze spodu to má takové vybrání, jo, že to není plná hmota, jak tady, když se dívám z boku, ale má to tady takovou výduť, nebo jak to mám říct. No a to prý slouží k tomu, že když se ten zub vlastně postupně opotřebovává, tak zůstává pořád ostrý. S Jirkou jsme domluvení už na nějakém dalším natáčení přímo z provozu, takže snad si na to pak vzpomenu a ukážu vám to, jak to funguje reálně. A tady taková speciální podkopovka, kolik to má, 40 lžica, a ta už je vlastně v podstatě na hotovo. Jo,
Logo si zapamatujte, myslím, že to budete vidívat častěji a častěji. Takže tady vlastně vidíme v podstatě celý výrobní proces. Ty pláty, to železo, vlastně ty komponenty si firma vypaluje sama. Tam probíhá nějaká hrubá montáž. Tady jsem pochopil dovařování těch detailů. Tady už vidíme v podstatě skoro hotové lžice. Táta už je úplně na finále, na vývoz. Nahoře to má ještě navařený takové okýnko. Tady bude samozřejmě výrobní štítek a další údaje o té lopatě. Firma se teda neorientuje jenom na výrobu nových kusů, ale jak už jsme slyšeli, oprava, repase a podobně. Tady máme část, ta vypadá z ramena nakladačů. Probíhá tady úprava uložení čepu. Když jsem se kolegy předtím, než šel na svačinu, ptal, tak říká, že je schopný upravit průměr 4 cm až 20 cm. Tady jsme v oddělení laserového čištění. Kolega má takovou speciální pistolku, já mám speciální brýle. Můžete vidět, jak to prostě čistí ten povrch. Si to v podstatě spálí ten bordel, co tam je. Je to taková obdoba pískování, akorát toto vám tak nezničí ten hrubý původní materiál, jestli jsem to teda dobře pochopil. Taky zajímavá technologie. Tady je to asi vidět jakože názorně. Toto je ta původní část, kde je rez a nějaké další nečistoty, koroze. A tady je to vyčištěné na to hrubé železo. A vedle laserového očištění probíhá laserové svařování. To se mi je poprvé. Člověk se pořád učí. Já tam točím lžice. Asistent to pak na mě položí. Tady takové pěkné popí. Nějaká show, markujeme na to. A vy se prosím trefte do toho špálku, no. Víc po vás nechci, jenom pořádnou ranou do toho špálku. Odpadky vyzut. Dobrý, to bych asi zvládl taky. Tak toto už bych nedal. To bych se asi trošku bál o koule. Ženské sekají, já jsem se ještě přesunul do oddělení prosklených krabic. Pojďte tady zepředu. Tam to uvidím líb, jo? Jo. Pojďte sem. Vám to tady trochu otevřu, on to vás tak nekrstá. No, perfektně, děkuju. Tady mají chlapi pracovní nástroje, abych vám k tomu možná něco řekl. Ale to jsou věci, které jsem v životě neviděl. Všelijaké zuby, bláta. Jo, toto znám. Smetáky, lopaty a vrtáky. Jinak to tady vypadá taky zajímavě. Tohoto vozítka je poslední dobou plný internet. Když jsem to tady viděl, teda musím říct, že naživo je to stejná krabice jak na tom počítači. Jako hodně zajímavé, ale určitě bych v tom jezdit teda nechtěl. Kde jsem začal, tam taky končím. Jsem rád, že jsme se s Jirkou domluvili na natáčení tohoto videa.
Bylo to zase něco trošku jiného, než na co jste zvyklí. Snad jste si sledování užili. Jestli vás něco zajímá, klasicky pište dolů pod video. Lajkujte, sdílejte, ať se to dostane dál. Mějte se dobře, ať to fičí z pohraničí.